se Martin chce něco večer vybublovat. Jo. Aby se opřela do vesel, ne? Dobrý na galera. Pojď Tome, pojď Tome. Tome. Ondro, nechceš balón? Musíš. S kubička máš. Dada. Nech toho. Míša prohrání s kubičem strašně rychle. Nech toho. To je to naprostředek. Jdeme to zajistit. Pojď. Tady. Tome, pojď k němu blíž. Vojta, jdem blíž! Pojď něho, Ondro, pojď něho! Tady, jdeme, tady! Ještě máš? Sám. Dobře. Pojď Vojto. Ještě tady. Tome, pojď. Počkej, Vondone. Ondra. Tome. Jdem ven. Mišo! Dada. Boki!
Nabídni se. Vojto, stojí k tobě, dej si to, vrátit ti to, můžete hrát. Tome, za tebou. Tome, cukni 14. Tady toho prostředního někdo, daleko jste. Poteblíš si k ním tady, získat balon. Vojto, prostředí. Pojď. Ještě. Tady, ještě až na půl. A pak teda přijde, pak teda přijde. Vejny, odraženej! Tome, blíž! Za ňou, Vojto! Ještě, Mišo, nemákám! Máme! Ale! Modrama! Ale, sudí! Tome, posun to! Vojto, tady! Tady, pomůž tam! Když je zatancuj, to připadě, diskotéka. Tomáš blíž, Vojta zajistí. Pojď Tome blíž. Ještě ven. Ještě Vojto. To je prostě, to je mega dřív. Pašina do kouma. Tam jste mi díla. To je jedno, já jsem ráda, to nepřijdu slavě. Pojď ven. Tady, jdem blíž. Tome, natáhni si to a pojď tam na úroveň teď. Pojď si tam dál a neboj se hrát, když máš balón. Za něho, Vojto, jdeš! Tome, razem, sám seš. Ještě, musíš. Dobře, záda! Tak, Tome, dobře, prostředek víc. On je peko. Tome, rychlej k němu. Lajna. Ještě nemákám. Dobře, pojď.
Tome, postav se. Tady dál, tady dál víš. Leva, leva, pojď znovu, pojď znovu. Tome, jdeme, jdeme, jdeme. Pojď, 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 mačkáme to. Musíme. 5 minut, Tome, 4. Dobře, Domčo. Hledáme balón. Bruno, daleko jsme. Běžte k hráčům. Jdem, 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 jdem. Ještě. Nemákám, nemákám. Pojď tady, pojď tady. Ještě, ještě. Dobře, dobře, neba, neba, pojď znovu. Dohrý, dohrý, tady je balón. Kam jdete pryč? Tady, tady, jdeme, jdeme. Pojď to, Lajna. Tomáš půjde. Hráče, Tome! Tome, Tome, nestojte tam sami, hráčům se postavte, pak ten balon můžete získat. Až to zpracuje, tak tam lítáte, jo, jak tebla. Tome, vydrž 3 minuty. Pojď tam, Tome, naplno! Jdem k tomu, jdem k tomu! On se podíval na to, kam se kdo postaví. Jo, podle toho ukázal, on vůbec se nerozhodl. Přitom to bylo opačně, si myslím, protože ten nehrál vůbec, ten slávista. Stolpí, cukni, stolpí, cukni. Dáš, pojď. Tady jde. Tady, roztahni to. Ještě. Tady, tady, mačkáme to, ale. Míšo, daleko jsme, dosuňte se blíž. Tady Tome, tady Tome. Vojta sám, pojď. Ještě, ještě Vojto. Pojď, Dolfi, jdem. Dorazíme, dorazíme. Vojto, Vojto, ale naplno jdem zpět. Tome, ještě. Sám! Zakryj si to! Dobře, podrž. Ještě musíš. Dobře. Pojď, Tome. Já jsem nic neudělal, ne. Stavej! Tome, vstávej! Pojďte, dlouhej bude, dlouhej bude, dlouhej bude! Tome, pojď na to, Tome! Vejnera, vejnera! Zára! Tome, tady, Tome, tady, tady, musíme.